Albert je, přátelé, člověk, který nám napsal svůj příběh, svůj rodinný příběh. Ano, budeme mluvit o rodině a budeme hlavně mluvit o jedné babičce. Já vám přeju hezký večer u dnešního příběhu nebezpečných vztahů. Alberte, zdravím vás, dobrý večer. Dobrý večer. Životní zkušenosti se nedají prý přenést, že si je každý musí prožít sám. A já se teďka dostávám rovnou k vaší mamince, protože vaše maminka už žije pár let sama, protože o tatínka jste přišel, to už je tuším 15 let, že jo? Tak 15 let, 15 ano. 15 let, co zemřel na infarkt. To je mi líto. A maminka je vlastně středobod problémů ve vaší rodině. Je to tak, ano. Zkuste mi říct, co je vlastně největším problémem. Jak si to představujete, co by mělo být, co by se mělo dneska stát? Co by se mohlo změnit? Tak, co by se mělo změnit? Problém je takový zásadní, že prostě máma bydlí ne s námi, ale 20 kilometrů od nás. Mm-hmm. A všichni, celá rodina, já, manželka, tři děti, máme všichni nějaké povinnosti. Někdo v práci, někdo v domácnosti, někdo ve škole. Jasně. Má největší problém je prostě docílit nějakou kvalitnější péči o tu mámu, která někde bydlí sama. Mm-hmm. Už je ve věku, který je dost vysoký. A spíš by potřebovala takovou každodennější péči, než aby tam prostě trčela mezi těmi čtyřmi zdmi úplně sama. Jasně. Navíc maminka je imobilní, že má problém, že má hodně. Tak téměř jakoby ležící, tak si říká ležák lidově. Ano. No a jestli jsem to dobře pochopil z toho, co jste napsal v dopise, tak protože vy jste napsal dopis, vy jste nepsal mail, tak vlastně vaše žena se odmítá podvolit tomu vašemu přání, aby se o maminku starala. Já to považuji jako takovou reciprocitu, že se údajně nestaral o jejího tátu, když on prostě na tom byl špatně. Jasně, takže vám to vrací. Teď. Takže to je taková spíš jakoby facka zpátky. Jasně. Na druhé straně vy argumentujete tím, že chodíte do práce, staráte se o rodinu, vaše žena, vy jste to tam teda napsal, já to zopakuju doslova, to si pamatuju tu větu. Moje žena nedělá téměř nic a nikdy pracovat moc nemusela. To spíš jakoby tím myšlením jakoby fyzický pracovník, jakoby zaměstnání. Mm-hmm. Samozřejmě péče o rodinu vyžaduje svoji časovou nějakou náročnost, ale zbývá jí daleko víc času než... Než vám. Než mě. No a co na to děti? Tak dvě děti jsou ještě opravdu školou povinné, teď myslím jako základka, protože ty jsou nezletilí, ale máte jednoho syna, ten sice chodí na výšku, tuším. Na výšku, ale prostě bydlí mimo na internátě, dojíždí pouze na víkendy. Jasně. Já si myslím, že je někdy rád, že je doma, mm-hmm, že spolkne tu maminčinu stravu, rozdílnou od té kolejní nebo restaurační. Jasně. A tak já bych chtěl prostě docílit toho, aby jsme se jako rodina zapojili do té péče, mm-hmm, o tu mámu, o babičku nějak hromadněji. A vzít si ji domů k sobě? Ona nechce. Mm-hmm. To je právě ten problém, že ona nechce prostě z toho svého místa se přestěhovat. Jasně. K nám. A chtěl bych prostě i těm dětem ukázat, že já nebo manželka se můžeme dostávat do toho stavu, který vidíme těch 20 kilometrů od nás. Mm-hmm. Tak aby zase někdo se staral o nás, tak jak bychom se měli mě chovat společně. Jasně. O tu babičku. Víte, a to je právě to, já jsem rád, že jste o tom začal mluvit, protože to je to, s čím já mám trošku problém, protože vy dva dospělí, rodiče svých dětí, nejste schopni se dohodnout, jak se postarat o svoji babičku, ale samozřejmě si oba dva uvědomujete, a říkám to, protože i vaše žena si uvědomuje, že jednou možná budete potřebovat pomoc vlastních dětí. Což je normální. Jestli si to uvědomuje, ona to teda nevím. Uvědomuje.
Ona si to uvědomuje, ale přesto všechno se nechce podvolit tomu vašemu přání. Já vám to můžu říct na rovinu, vaše žena tady je, takže ona vám to řekne hezky z očí do očí, ale určitě zopakuje ráda větu, že ona nebude každý den jezdit nějakých 20 km tam, 20 km zpátky, aby se starala o vaši maminku. Máte pravdu, protože vy jste jí nepomohl s tím, když potřebovala pomoci se svým tatínkem. Tady je to otázka nejenom časové náročnosti, ale i financí. Ono prostě jezdit jenom těch 20 km, to je jedna věc, ale přijet tam jenom tak a říct babi ahoj, která už skoro ani moc nevnímá a nashledanou, je prostě spojený ještě s nějakou péčí. Ten člověk by tam měl být ten pečující nějakou dobu. Jasně. A taky třeba něco přivést. A nebo navařit, uklidit. Navařit, uklidit. A já jsem, jak jsem říkal, manželce ochoten to všechno financovat. Tak jak jsem financoval... Vaši rodinu? Nejenom rodinu, ale třeba péči o její otce. Jasně. A to ale fyzicky prostě ne. Jasně, ale fyzicky prostě ne. Fyzicky prostě ne. Ne. To byste chtěl přehodit prostě na ní. No úplně ne přehodit, ale spíš spolu podílet se, abych na to nebyl sám, když to řeknu takto. Když mám toho času třeba málo, jasně, ale ten čas, protože to máma, si vždycky najdu. Tak. Alberte, já zopakuju to, co jste řekl přesně teď nakonec. To je vaše maminka. Tak, přesně tak. To je vaše maminka a... Jestli jsem to navnímal dobře, vaše maminka je takový zvláštní svéráz, která je se vším nespokojená a s nikým moc nechce komunikovat a vlastně se na všechny trošku zlobí. Neznám ten důvod, možná je to právě ten důvod stáří, kdy ví, že možná... No, ještě ten problém je v tom, že lidé v určitém věku se neradí, přesazují někam ano, jinam. Ano. Tak já jsem říkal, jsem jí chtěl nabídnout, že by byla u nás. To ona nechce. A ona zase, že snacha jako... Jo, oni se nemají rádi ještě. No, jako ten vztah tam prostě není. Jasně. Díky tady tomu... Není ideální, řekněme. Není ideální. Tak to jsou věci, které jsou samozřejmě problematické. No, já jsem říkal, že vaše žena Olga je tady, tak já navrhuji, že si ji pozvem, protože asi si o těch věcech promluvíme všichni tři lépe. Určitě, budu rád. A možná se dozvíte i odpovědi na některé otázky, na které vám vaše žena zatím nedala jasnou odpověď. Uvidíme. Olgo, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, pojďte. No, nazdar. Linko, kdo se o vás postará, že jednou budete hodně stará dáma? No, předpokládám, že naše děti. Máme tři, takže si myslím, že by tam ta péče měla být. Jasně. Druhá otázka se týká vašeho tatínka. Já vím, že už odešel z tohoto světa. Bohužel. Nicméně, kolik jste mu věnovala času a péče? No, já jsem mu věnovala téměř veškerý svůj volný čas. A bylo to hodně náročné, protože v té době byly děti hodně malí a já jsem vlastně svůj čas dělila mezi rodinou a mýho tatínka. A váš muž, jestli jsem to dobře pochopil, se podílel na té finanční stránce, nikoli na té faktické, fyzické? Moc no, vám nepomáhá. Tady právě máme trochu problém, protože manžel si myslí, že když má slušný příjem, takže penězma se dá všechno zařídit, ale samozřejmě peníze nejsou všechno, že? S tím souhlasím. Vy jste neuvažovala o tom tenkrát, že byste si tatínka vzala k sobě? No, trochu jsme o tom uvažovali, ale vzhledem k tomu, že manžel téměř vůbec nebyl doma, děti byly hodně malí, tak já bych to určitě nezvládla. Nezvládla bych mít tatínka u sebe a k tomu ještě se staral tu rodinu, protože prostě a navíc prostě to nešlo. No. Jasně. Tak a teďka se dostáváme k tomu, co vlastně řešíme. Řešíme manželovu maminku, vaši tchýni. Já začnu netradičně u úplně jiného bodu. Vy si nerozumíte se svojí tchýní? No, já si myslím, že by se tohle nemělo úplně tak jako ventilovat, ale... Váš muž to už vytáhl. Já bych to řekla asi takhle. Tchýně nebyla ráda, že jsme se brali. Měla spoustu připomínek a tím to vlastně začalo.
Mm-hmm. Jakým stylem vás váš muž požádal, abyste se o jeho maminku postarala? Jak vůbec došlo k té diskuzi? A mě by zajímal ten faktický průběh. V podstatě manžel to se mnou ani moc nekonzultoval. A. Prostě jednoho dne mi jenom oznámil, že už je potřeba se o maminku začít starat. A že bych se nad tím měla zamyslet. Vy? Já, ano, já. Spíš to, jestli může do toho vstoupit. Bylo to spíš, aby se spolu podílela fyzicky. To má nejenom jakoby syn, ale i snacha. Ať to, co bylo, že máma si nepřála tady nějaký ten náš svazek, tak to už je x let za námi. Tak ano, máte dlouholeté manželství, vy dva za sebou, ale pořád nerozumím tomu, proč vy úkolujete svoji ženu, aby se podílela na pomoci vaší mamince bez vašeho přičinění. To je trošku. Já to beru jako alibi. Já chápu to, co mi chcete říct, že vy to budete platit. To není úkolování s dovolením, ale to je, když řeknu prostě, teď jedeme za mámou, jeď se mnou. Ne, já nepojedu. To není úkol, to je prosba. Má čas. Jasně, ale taky jste říkal své ženě jinou věc, měla bys za mámou zajet, protože je prostě potřeba, protože váš syn tam jede jenom o víkendu. K vašemu synovi já se ještě dostanu, ale možná se mýlím, to znamená jezdit každý den nebo obden, nebo jak to bylo myšleno, a to se teďka Olgo ptám vás, jako protože vaše tchyně potřebuje pomoc každý den. Přesně tak, to je právě ten problém, protože manžel si neuvědomuje, že péče o tři děti, jako to není jenom uvařit, vyprat a nakrmit, tam je ještě spousta věcí okolo. A jakékoliv vzdálení se vlastně z toho zaběhnutého režimu potom způsobuje spoustu problémů. Já chápu, že o maminku je potřeba se starat, ale já prostě na to nemám kapacitu. To je to, co říct, jestli se k tomu můžu vrátit, to je to, že si nenacházíme ten čas prostě věnovat se tím našim mámám, tátům. Ale to se týká a pořád se vymlouvat, že já vím, ale že pořád já třeba si říkám, nemám teď čas. Ale to je prostě, vždycky se ten čas musí najít. Tak proč obětovat něco jiného. A proč ho neuděláte? Já si ho dělám. No právě. Ale nejezdíte tam každý den, taky tam nejezdíte. Každý den to nejde. No a teďka jsme u toho, to jsou ty tvoje argumenty. No. Každý den to nejde, tak jednou jedu já, potom bych chtěl, aby jel někdo jiný. No, já obden jedu já, zase nikdo mezi tím. Takže chci tam vsunout nějakou jinou sílu, protože manželka nechce. Já bych tomu něco řekla, můžu? No, říkej se. No, já si prostě myslím, že ty, když by si řekl, ve čtvrtek si udělám volno, přijdu dřív, zařiď si volno, já to domluvím s dětmi a pak tam můžeme jet spolu. Vím, že ty mě stavíš pořád před hotovou věc, já nikdy nevím, kdy přijdeš z práce, já mám taky nějaký režim kolem těch dětí a domácnosti, já nemůžu prostě najednou během 5 minut se sebrat a odjet, to prostě nejde a říkám ti to pořád. Ale já nechci dělat nástěnku a tam napsat pondělí Albert, úterý Olga, ve středu, to nemá smysl, to si musíme domluvit nějakým jiným způsobem. Ale vidíte, že vám to nefunguje. Nefunguje. Vidíte, že vám to nefunguje, nakonec sedíte dneska tady a Olgo, přiznám se, já teda jsem říkal vašemu muži, že nebudu chodit kolem horké kaše, on tam taky napsal, že opravdu nic neděláte, že sice chápe, že se staráte o domácnost, ale že během vašeho společného života jste vlastně nikdy nechodila do práce, takže byste si logicky měla najít ten čas vy. To je právě ten problém, protože tím, že není vůbec doma, tak on vlastně vůbec nevidí, co já v té domácnosti dělám. Jako tohle ocení jenom někdo, kdo má víc dětí a pochopí, co ty děti všechno potřebujou. Olgo, já vím, ale zase budu upřímný, v tom se dělá tady spousta žen, které mají 3-4 děti a ještě k tomu chodí do práce. Vy ne. No tak to nevím, jak to dělajte. No. Já vím, já vám jenom teďka argumentuju tím, co jsem tady slyšel, zažil. Pro mě prostě nezlobte se, u člověka, který ušetří 8 hodin pracovní doby pracujícího člověka, tak sednout do auta a ujet 20 kilometrů, tam pobít hodinu, dvě a sednout do auta a ujet 20 kilometrů zpátky domů. Pro mě to je přeženu 3-hodinová záležitost a pořád máte 5 hodin k dobru. Je to jenom můj názor. Určitě podle úhlu pohledu můžete mít pravdu,
Ale samozřejmě zase to, jak už jsem říkala, je to o tom plánování. Jako já prostě nemůžu uprostřed vaření se najednou sebrat. To s váma souhlasím. To souhlasím, jako, že když je to předem, je to něco jiného, než když je to takzvaně střemhlav. Víte, co já mám ale spíš jiný problém. Já mám spíš pocit, že prostě jak ty vaše vztahy s tchýní nejsou úplně ideální, tak já to zkusím nazvat tak, jak to vnímám. Vaše maminka by nebyla asi nadšená, kdyby Olgu viděla pravidelně a myslím si, že vaše žena nebude nadšená, že bude jezdit za tchýní, o které ví, že ji nemá ráda. Já bych to tak neviděl, protože při mých návštěvách se ptá, kdy uvidím Olgu. Nevím. Mám, já ale při synových návštěvách se taky ptá, kdy uvidí vás. A víte, já mám úplně jiný problém. Ten problém se jmenuje váš syn, protože váš syn říkal, že naposledy jste maminku viděl před měsícem a půl. Vy. Tak to má takovou špatnou informaci od maminky. No. Nevím. A na druhé straně je to váš syn, který říká, že nerad jezdí k vám domů, protože vždycky, když přijede na to, aby měl volný víkend, tak ho donutíte, aby jel za babičkou. A říká, že s babičkou je to tak těžký, že babička už není úplně ráda, že tam třeba přijel. Nevím, já nemůžu soudit, já jsem tam nebyl. Ale asi se o těch věcech doma bavíte, asi ty věci vnímáte. A Olgo, dívám se na vás, vy jako máma, která vychovává 3 děti, ale to jedno dítě je na kolejích. Asi vnímáte, že jezdí domů sporadicky. No, bohužel je to tak, no. A čím dál méně. Dřív to bylo každý víkend, teď už to není každý víkend. Ale já si myslím, že to není tím, že by jsme ho nutili, aby s námi jezdil, aby ho sám zajel za málo. Že to je třeba jinými aktivitami, třeba i nějaká slečna je za tím. Ale když potřebuje třeba nějaký kapesný, rád přijede. Slečnu má váš syn v Praze a přesto všechno jezdí domů, ale chápu, že skrz slečnu by raději nejezdil domů. Zase na druhé straně asi jste ho vychovali dobře, že se chce ukázat doma, ale trápí ho to, že místo toho, aby si užíval toho domova, tak potom musí suplovat vás. No, já si myslím, že vám to řekne asi nejlépe, protože to je ten moment překvapení, my jsme Jakuba pozvali. Jakub je plnoletý, dospělý člověk, proč by nemohl přijít? Jakube. Já vás zdravím. Dobrý večer. Možná jsem na vás prozradil víc, než je zdrávo, ale tak já si myslím, že přinejmenším maminka ví, že máte přítelky v Praze. Určitě. Ví, dobře. Vy jste říkal mým kolegům, že vlastně dřív jste opravdu domů jezdil rád a na víkendy, protože přes týden to nejde. A na druhé straně teďka už jezdíváte sporadicky a vždycky jedete jenom ze slušnosti. Co si po tím mám vybavit? Je to tak, že prostě mám náročnou školu, bydlím na internátu a prostě od rána do večera je to náročný. Být ve škole, pak se učit, připravovat na zkoušky. Mm-hmm. A když ten víkend mám... Do toho přítelkyně flámování a tak, že jo? Taky občas, ale není na to tolik času. A když mám ten víkend volno, tak dřív jsem se těšil domů, uvidím rodiče, sourozence. A teď, když přijedu, tak když to řeknu, když to hodně přeženu, tak už mezi dveřma ani nestihnu pozdravit a už abych jel k babičce. Je to prostě, já mám babičku rád, ale když si chci prostě trošku odpočinout, nebo se stává, že se musím i učit doma, tak na to prostě nemám čas, protože okamžitě mě pošlou jít za babičkou, potřebuje tohle, my nemůžeme. Můžu se tě zeptat, když tam byl naposledy? Když jsem byl doma naposledy, nebo doma? Ne, u babičky. No říkám, když jsem přijel domů. No a kdy to bylo naposledy? Minulý týden. A předtím? Vždycky, když jezdím domů. No, a tady ten největší problém je, že mě ani nepřijde. Největší problém je v tom, že ne, že by nebyl čas, ale když člověk chce, tak ten čas si udělá. A podle mě, já vím, že chodíš do práce, ale když člověk chce, ten čas si tam vyhradí, aby tam aspoň na chvilku zajel. A ne prostě tam furt posílat mě. Je to taky nepříjemné, když prostě přijedu za babičkou a už je na tom prostě špatně, je stará a v první moment ani nepozná, kdo jsem. Tak je to i prostě psychicky náročný. A prostě už nejezdím domů takrát, jako to bývávalo, protože přijedu domů a furt se opakuje to samý. A když si dovolím říct, že prostě nemůžu, potřebuji se vážně učit, tak taťka mi začne vyhrožovat, že mi přestane dávat peníze, který prostě potřebuju na to bydlení, na jídlo, nějak se musím živit. A když teda poprosím mamku, tak ta se rozbrečí, že prostě nemůže, nemá čas, nikdo jí s ničím nepomůže. Takže prostě je to i psychicky prostě pro mě náročný. To je to, co já furt říkám, ty všechno přepočítáváš na prachy. Ty peníze, že jo? No, to je.
je to o to prostě i najít nějakou takovou lásku k bližnímu. To jsou prostě teďka tvoje řeči tady, ale doma je to jinak. Ne, že? To není pravda. No. Je to jinak, když no. Ty víš, že prostě já nemám čas si přivydělat takový peníze, aby se mohl žít. Aby jsem si zaplatil bydlení, jídlo, nějaký oblečení potřebu. A prostě když řeknu, nemůžu, musím se vážně učit, chci tu školu dodělat, tak ty přijdeš s tím, jak chceš, ale prostě přestanu ti dávat peníze. Takže babička by zůstala sama, nikdo by tam nejel a já bych neměl kde bydlet. Je to potom těžký, prostě nějaký jiný nátlak, těžký. Než o těch penězích se nedá použít, taková výhruška. Já vím, že je to nepěkný, ale se tam nakonec jedeme spolu, takže ta hodina strávená společně se zakončená někde společným obědem, případně doma, takže si na to nevidím špatného. Přijde mi to trošku nefér. Asi na to každý máme jiný názor. Pro mě smutný to, že se bavíme o babičce, bavíme se o mamince, bavíme se o tchýni, je to pořád tatáž osoba a ve finále se ukazuje, že mám je na obtíž. Všem. A tak až takhle hrubě Olgo, to ne. Přiznejte si to, že to tak je. Je vám na obtíž. Je to náročný, to určitě, ale úplně jako na obtíž, to zní tak jako hrozně tvrdě. Jako já budu jedovat. Věříte svému synovi? Samozřejmě. Vychovali jste ho k upřímnosti? To jsem přesvědčená, že ano. Proč by mi váš syn říkal, že váš muž byl za maminkou naposledy před měsícem a půl? Proč by mi váš syn říkal, že vy jste za tchýní nebyla nikdy? No tak já to nepopírám, že jo? Ale váš muž to popírá. Váš muž tady ze sebe dělá svatýho, že za maminkou jezdí a že tam všichni jezdíte a vy víte sama, že to je lež. Že vy jste tam nikdy nebyla a váš muž tam jezdí sporadicky. Takže jediný, kdo tam jezdí nejčastěji, je opravdu váš syn. Je to tak? Je to tak, no. Je dobře vychovaný. A mě by to ani nevadilo, nebo ne, že by mi to vadilo za ní jezdit, ale mě vadí to, že jakmile babička potřebuje pomoc, tak hned já, ty musíš. Nestane se to, že by taťka řekl, dobře, já si vezmu volno z práce, nebo ukrojím si nějaký čas a pojedu tam. No, pojedeme tam společně, ale vždycky já. Já jsem si řekl, že na to, že v rodině se dějí takové nějaké věci, tak musí být rodina pospolu, anebo že to vždycky s proměnutím odskáče jenom jeden. Taky jsem si řekl na to, že tady při záři reflektorů a svítících kamer chtějí všichni vypadat geniálně a tak dále. Musím vám říct, že jako rodina jste strašní. Doslova do písmene. Strašní. Suďte mě za to, jak chcete. A stejně si to budu myslet prostě. Ale východisko. Východisko bude jaký? Protože, dobře, babička je nesoběstačná, už se o sebe prostě sama nepostará, víte to. To znamená, pořád to někdo jakž takž supluje. Vím, že peníze dokáží některé věci usnadnit a vím, že dokonce vy se občas snažíte uplatit alespoň některé ze sousedek, které tam zaběhnou, odskočí, aby vůbec bylo o maminko postaráno. Promluvit si s maminkou o tom, že by šla někam, kde by se o ní postaralo, je asi nesmysl, protože maminka nechce. Nechce. Nechce, spíš je alternativa, kromě těch sousedek, co jste zmínil, ještě nějaká ta pečovatelská služba, která dochází přímo k tomu pacientovi nebo k tomu klientovi. Jasně. Víte, vy jste tady sklonila několikrát peníze a já se ptám, proč to tedy už dávno není zařízeno? Protože jsem doufal, že se naše aktivity v rodině, zejména u manželky i u mě, se přiznám, že se zvýší tomu, aby to nebylo potřeba. Můžu to nazvat pravým jménem? A nebo to bylo tím, že jste si myslel, že tím pádem ušetříte? Ne. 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 Já teda nevím, já kdybych neměl opravdu čas, tak jak se říká, kdybych potřeboval pomoci svým rodičům a prostě z nějakého důvodu to nešlo, tak
bych se snažil, aby to šlo jiným způsobem. Spíš neexistovala ta vhodná firma a delší čas trvalo. To mi zase neříkejte, já si myslím, že se najde určitě nějaká dobrá pečovatelka, zdravotní sestra, která si určitě ráda přivydělá pro to, aby nějakým způsobem za maminkou zaběhla každý den. To je pravda, to je ve velkém městě, ale ne prostě v malém městě. Ale zase je to o tom, jestli můžu, jak jsem říkal na začátku, jde o to chtít. Když člověk chce, tak prostě najde. Když si chce udělat čas, udělá si ho. Já si právě myslím, že to slovíčko čas je skloňovaný už na samém začátku, že vy nemáte ani čas něco hledat, něco chtít hledat, protože ono se to vlastně odloží na druhý den, ono se to odloží na třetí den, on je z toho týden, on je z toho měsíc a vám vlastně pak nepřipadne ani divný, že jste mámu viděl naposledy před měsícem a půl nebo před dvěma. On ten čas opravdu letí hrozně rychle. A tady bych ten termín upravil, protože tak jak si sám uvedl, že si babička neuvědomí ani, že on za ní přišel, takže ten měsíc za půl neberte prosím vážně. A věříte, že ho beru vážně? To je váš. A víte proč? Klidně si to nechte pro sebe. Ne, protože to potvrdila vaše žena. No tak, ta to ani neví. Když tam jedu z práce za mlátí, jako, no. Takže. Já bych tomu ještě teda řekla jednu věc, jako já klidně za babičkou jako zajedu, ale nemůžu tam uklízet, nemůžu tam prostě se o ní starat. Já jsem schopná tam přijet na návštěvu, ale tu péči oni nejsem schopná zvládnout a ty to víš moc dobře a pořád jako nejseš schopný tohle pochopit. To je zvláštní, že když to zvládnu já, tak proč by to nezvládla žena? Jednou za dva měsíce tam zajedeš. Proč jsme tam nikdy nezajeli jako rodina za ní? Ach, jo. To si nepamatuju, jestli jsme tam byli. Mám zopakovat, že jste hrozný? Já mám pro vás ještě jedno překvapení. Nečekejte, že jsme přivezli babičku, to prostě nebylo možné, to víte asi všichni, ale my jsme pozvali ještě jednoho člena vaší rodiny. Nebojte se, nejsou to vaše děti, protože jsem říkal, nejsou ještě plnoletý a my se snažíme sem brát až ty plnoleté děti, když už. Ale vaši neteř, Kláru. Vaši sestřenici. No dobře. Klárko, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Pojďte opatrně. Holky si berou lodičky, aby byly krásný, ale schody jsou zrádný. Prosímte se. Strýček, tetička, bratranec. A nebo taky neteř a sestřenice, jak se to vezme z kterého úhlu pohledu. Já jsem neznal ten váš příběh a musím říct, že mi je líto to, co se u vás doma přihodilo. Vím, že už je to záležitost, která je dávno minulá a já snad jenom na vysvětlenou řeknu, že před 12 lety jste přišla o svoje rodiče. Je to pravda, tak bylo to pro mě tenkrát těžký a navíc se to stalo 3 dny před Vánoci, takže jsem to opravdu několik let nesnášela i Vánoce. Připomínalo mi tu bolest, tu bouračku, co se stala tenkrát. A prostě nedokážu zapomenout na to, že Strejda proto nic neudělal. Pro svoji vlastní sestru, pro moji mámu. Prostě nepomohl mi s ničím a tady je to prostě pak vidět, jak si navzájem tady pomáháme. Prostě není to prostě správný přístup. Nelíbí se mi to. Víte, my tady skloňujeme, ještě přiznám, že jsme vás nechali všechno poslouchat, tak abyste byla v obraze, co se tady vlastně řešilo celou dobu. My se tady bavíme hodně o čase a o penězích. A vy jste tenkrát byla v takové prekérní situaci, protože když člověk přijde v mládí vlastně o rodiče, tak se najednou musí začít starat a musí začít fungovat. Jak jste to teď říkala, stýc se moc nestaral, nepomáhal ani finančně, ani nijak jinak. A říkal, že svých starostí má dost a že se musíte naučit plavat v tom životě. Vy jste se naučila. Jste se postavila na svoje nohy, fungujete? Postavila. No, trvalo mi to teda dlouho, ale musela jsem zařídit ten pohřeb, všechno a vůbec proto nehnu ani malíčkem. A navíc se starám o 2 děti, mám manžela a je vidět, že opravdu se, i když máte děti, manžela, staráte se o všechny, tak se dokážete stejně tak postarat i o svoji maminku, když teda už tady není mezi náma. Jasně. No, a babička. Téma babička. No, pokud jde o babičku, tak já ji mám strašně ráda. Já si pamatuju, jak byla ke mně vždycky hodná. Já k ní pořád
pořád se to nezměnilo, pořád jí zbožňuju, ale prostě taky nejsem už na tom tak dobře, abych se o ní dokázala postarat časově. Už z důvodu, že prostě tady Trejda proto nic neudělal, jenom prostě mi řekl, co mi řekl, takový tvrdý slova a teď tady zarytě mlčí a nic neříká. Co vám řekl? No prostě, abych se o všechno postarala sama. Abych všechno prostě zařídila, aby to bylo co nejrychleji zařízený, vyřízený a nepochopil moji bolest vůbec. Ani nepřijel za mnou jedinkrát, jestli jsem v pořádku, jak to nesu. Celkově jsme to nesli všichni velice špatně, tak jsem tu podporu potřebovala tenkrát od něj. Rozumím to. Vzhledem k tomu, že i tátu už nemám, takže oba prostě už nejsou a je to takový prázdný, tak si člověk připadá, prostě na všechno sám připadal. Mm-hmm. No a když se vrátím k babičce, tak jste vlastně jediná z rodiny, která za babičkou jakž takž jezdí. Říkám schválně to slovo jakž takž. Protože ano, máte svoji rodinu, vy to paradoxně máte nejdál k babičce, co se týká kilometrů. Protože je to daleko a vzhledem k tomu, že podnikám, tak je to pro mě i časově dost náročné. Víte, já to řeknu zjednodušeně, 20 kilometrů, co mají oni k babičce a vašich 150 kilometrů, to je rozdíl. To je prostě rozdíl. Přesto všechno chci jenom říct, že Klára za babičkou jezdí. Jezdí. Každý týden se tam jednou objeví. Sama říká, že s babičkou to opravdu není lehký. Já vím, že několikrát jsme se tam spolu potkali. Jenom mě mrzí, Oli, že ty proto taky nic neuděláš. Ty nemáš práci, máš spoustu volného času, staráš se sice o rodinu, o domácnost, ale promiň, já se starám o domácnost, o děti a dokážu jezdit za babičkou. Když tam jsou věci, o kterých ty nic nevíš, že jo, to prostě... já si toho vážím, že za ní jezdíš, protože mám samozřejmě z toho lepší pocit, protože vím, že ji opravdu máš ráda, ale já prostě s babičkou tak dobrý vztah nemám a dokonce si i myslím, že by mě ani nerada viděla. Ale tak ona si totiž myslí, že jsi z Trejdu vzala pro peníze, víš, proto. Jako tak, že bys to trošku měla si to prostě udělat tak, abyste si udělali hezký vztah a ne to takhle prostě pohřbít rovnou. Prostě se nějakým způsobem snažit a ne prostě všechno zahodit a nechat být prostě. Měla se prosadit víc prostě. Nic víc. No, možná, že máš pravdu, ale tenkrát to nešlo, když ty děti byly malý, tak jsem byla ráda, že jsem zvládla domácnost a vlastně od té tchýně žádná podpora nebyla, no tak... Olgo, tenkrát není teď. A víte, že všichni jak stárnem, a odpusťte mi, že to říkám u ženy, ale týká se to i nás mužů úplně stejně, všichni stárnem. Tak přece jenom bychom měli některé věci přehodnotit a měli bychom některé věci se snažit napravit. A možná už i z toho důvodu to, co jste říkala vy u svého tatínka, že spousta věcí se nepodařilo vysvětlit a já si myslím, že to je vždycky škoda. No určitě je na tom kus pravdy, no. Přátelé, pojďme ale k jedné konkrétní věci, protože teď bych to řekl nadneseně, já vás odsud nepustím, dokud nevymyslíme něco, co bude normální, co bude pohodový a co bude funkční ve vztahu k vaší mamince. Alberte, to jako říkám smrtelně vážně, protože Klára se o svoji babičku, o vaší maminku stará de facto z rodiny nejvíc, má to nejdál a těch peněz má nejmíň. Když nepočítám vašeho syna. Já už jsem to tady i naznačil před chvíli, že jak jste říkal, že to chce učit nějaký čas a že ten čas je potřeba urychlit. No. Tak už mám prostě najmu tu firmu, společnost, která se o tu maminku bude starat. No a to je zrovna ono, jako ty teda začneš něco řešit, ale že bys mi to řekl. Ne, tak to je novinka, já jsem to chtěl říct tady veřejně. Aha, no tak to je výborný. Jen jestli to je pravda. No je. No, já mám když tak druhou alternativu, kdyby to náhodou nebyla pravda, protože já se přiznám, že vám, Alberte, moc nevěřím. Protože já si myslím... Můžete se jít se mnou do té firmy podívat se na smlouvu? Já to myslím jinak. Já si myslím, že člověk, který by to měl vyřešený, tak by neměl vůbec důvod semka chodit. To si prostě jenom myslím. Ale
My jsme se dohodli s Klárkou a dohodli jsme se na tom, že jí sem pozveme. To je právě ten moment, který chci dovysvětlit. Protože ona sama se na vás chtěla obrátit, protože ona sama našla ne firmu, ale zdravotní sestru, která žije kousíček od vaší maminky. Má je to docela... moje kámoška. Je to vaše kamarádka. Má sice dost práce, ale... Budu rád, když si to můžeme ještě nějak spojit. Tak vůbec se, vyrčená, vůbec no. se nebrání tomu, aby se o vaši maminku starala, aby tam chodila každý den. To můžeme spojit dohromady. Ale je to o financích. Je to samozřejmě o financích, který Klárka nemá. Nebude to problém. Ale tak pod podmínkou, že tam budeme ale jezdit za ní. Určitě. Samozřejmě, že veškerá péče bude na ní, ale abychom, jako, aby jsme to nebrali tak, že tam nebudeme jezdit vůbec. Ale to je to, co já jsem říkala. Já souhlasím. Já jsem říkala, že ráda za tou babičkou přijedu, ale nejsem schopná se o ní starat, protože to je prostě pro mě časově náročný. Ale na návštěvu si určitě ten čas najdu. Ale samozřejmě bych taky potřeba vědět, jestli ona to nebude brát nějak negativně. Protože do poslední chvíle... Já si myslím, chvíle... že dokud to nevyzkoušíte, tak to nepoznáte. To nepoznám, že? Tak to nemůžeme nějak hodnotit. To já je. Budu rád hrozně, když mě Klára seznámí s tou kamarádkou a dořešme to společně. Já ti dám číslo, klidně, to nebude problém. Jo, budu rád. Když se ti bude líbit, tak nebude problém. Klárka má jenom takový osobní pocit, že... tady naslibujete hory a doly a potom to skončí. Že to nedotáhnete do konce. Ani Klárku, ani vás, ani mámu. Tak já si to nesmírně vážím, Kláry, jo. Jseš fakt šikovná, že jsi to takhle dovedla zařídit. Já se teda omlouvám, že jsem po tobě vyjela, ale prostě mně to přišlo takový ze všech stran. Už jsem byla plná emocí, už jsem to prostě nedávala a já jsem to nechápala, proč takhle tomu všichni přistupujeme, přistupujete i vy, prostě i tady Alberto. Prostě... Já zase řeknu, jak když vás poslouchám, tak ve vaší rodině stáří a nemoc je velký problém. No, ve chvíli, kdy se máte o toho člověka starat, tak to vždycky je problém. A byl to problém s vaším tatínkem, kde váš muž se toho tak nějak neúčastnil. Je problém u jeho maminky. Promiňte, byl problém u vašich rodičů, když jste o ně přišla. Prostě, jakmile se má pomáhat, tak to slovo byste chtěli všichni vytěsnit. Spíš se snažit to přihodit na někoho jiného. Ano, řekl jste to vy sám a myslím si, že jste toho autorem, promiňte. Bohužel si já myslím, že to je prvopočátek právě v tom, když zemřel teda ten můj otec. Tam to vlastně začalo, protože tam jsem na to zůstala sama. Začala jsem se berete jako křivdu, že? No, je to ve mně. Já to přiznávám, je to ve mně a potom vlastně když se stalo cokoliv dalšího, tak už jsem se snažila o to oprostit, protože jsem si říkala, že když mě nikdo nepomohl, tak já se musím hlavně postarat o svoje děti. No já mám malé děti ještě a ten kosmetický salon mi teprve začíná jako podnikání, tak taky jako úplně moře času nemám, takže jasně. Jsem chtěla a do toho, já tomu rozumím a do toho Jakub, který studuje a má svoji novou lásku a potřebuje se o ní starat a taky toho času moc nemá. Přátelé, když budete chtít, tak si každý z vás najde 10 důvodů, proč to nejde. Zkuste si najít jeden jediný důvod, proč by to mělo jít a jestli ten důvod nenajdete, tak vám řeknu, je to maminka. Nic mí. Po tomhle tom dnes tady se to zlepší, protože... Víte, co já doufám? Že se to odvysílá, tak vás na internetu roznesou v zubech. Říkám to sice krutě, ale říkám to tak, jak to je. No, já bych teda řekla jednu věc, že si myslím, že by bylo nejlepší, kdyby Klárka přijela k nám. Tam bychom se všichni sedli a řekli bychom si prostě ty pravidla, protože já to teda trochu cítím jako nespravedlivou věc, jo. Kdyby ty babičce by se fakt mělo pomoct, no. Jo. Víte, za co já se dokonce přimlouvám, Alberte? Abyste udělal ten rozvrh. Jo. Jenom ať existuje, ať je viditelný, ať víte, kdo má, jak mít ten svůj čas na toho, kdo ho tady má vyměřený. To je vaše máma. Klaro, mějte se hezky, děkuju. Alberte, všechno dobré, mějte se dobře. Mějte se, Olenko, dobře. Děkuju. Jakube, mějte se hezky, pozdravujte tu svoji lásku.
láska. Tak to je asi to nejdůležitější slovo toho dnešního setkání, dnešního večera. A to, že láska má hodně podob, to vám asi vysvětlovat nemusím. Ovšem ta rodičovská láska, na tu by se nemělo zapomínat. Mějte se hezky.